Tak dobré ráno, přátelé, bratři a sestry, vážení posluchači a hosté. Jsem našemu Bohu vděčný, že to můžeme být spolu s vámi. Je to příležitost společně usívat našeho Boha a Spasitele Ježíše Krista. Přináším pozdravy z Kladenského sboru. Je to pro mě čest a, jak jsem řekl, radost být s vámi a sloužit vám Božím dokonalým slovem. Jsem za vás Bohu moc vděčný. Jsem vděčný za vaše starší, že je tady hlásáno Boží slovo věrně a určitě taky za pastora Romana Klusáka. Jste mi pozbuzením a jsem Bohu vděčný za jeho milost tady ve vašich životech a ve vašem sboru. Dneska jsou letnice. Den letnic byl narození novozákonní církve a písmo to zaznamenává ve Skutcích 2. Bůh seslal svého svatého ducha, aby trvale přebýval ve věřících. Bylo to naplnění Ježíšova slibu apoštolům. Byla to jedinečná a mocná událost, která ovlivňuje životy věřících dodnes a nadále. Bůh seslal svého syna, aby za nás zemřel. A seslal svého ducha, aby nás vedl životem dál do podoby jeho syna, ke slávě Boha Otce. Díky tomu, co udělal Bůh skrze svého ducha, potřebujeme vědět, že Bůh vyžaduje od svých dětí, abychom žili tak, jak se jemu líbí. A to uvidíme z Galackým 5, verše 16 až 26, což bude náš dnešní text. Bylo to několik let zpátky, když jeden z mých bratranců letěl letadlem. Poprvé byl se svojí rodinou a byl mu asi zhruba 7 nebo 8 let. A měl strach, když to letadlo odlétalo, tak vykřikl hlasitě, všichni zemřeme. A nestalo se, nestěžnatý má děti. Ale přesto, že to nebylo tak, jak se bál, skutečně měl pravdu. Všichni v tom letadle zemřou, stejně jako každý jeden z nás dnes. Ať už letíme letadlem často, nebo vůbec nikdy. Smrt nevyhnutelně přichází. Opakem smrti je život. A život je dar. Naše životy tady jsou krátkými a dobrými dary. A je to jen otázka času, než všichni opustíme tento život a ocitneme se před Bohem. To je jistá skutečnost. Protože máme stále život na této zemi, potřebujeme dobře vědět, jak Bůh chce, abychom žili. Právě to nám ukazuje Galackým 5. Bůh dal svého ducha každému svému dítěti, aby podle něho žil. Dnešní text nám prohlašuje, že Bůh dal svého svatého ducha každému svému dítěti, abychom ve všem podle něho žili. A naše konkrétní zaměření budou ta slova duchem choďte ve verši 16 v Galackým 5. Pokud nejednáme tak, jak Bůh od nás chce, zarmucujeme ducha svatého, který nám dal a hřešíme proti Bohu. A naopak, pokud žijeme podle něho, naplňujeme jeho dokonalý záměr pro naše krátké životy. Rozdělíme si náš čas v Božím slově do třech otázek. Za prvé, co to znamená chodit duchem? Za druhé, jak to vypadá? A za třetí, jak to máme dělat? Dovolím si pomodlit za náš čas a pak si přečteme Galackým 5, verše 16 až 26. Nebeský Otče, pomoz nám teď porozumět tvému slovu, naslouchat a důvěřovat tvé moudrosti. Děkuji ti, Pane, za tvého syna a modlím se, aby si ukázal tvoji moc v mé slabosti, abychom žili způsobem, který se ti líbí, aby si ty nade vše byl oslaven. Děkuji ti, Pane, za tvoje slovo a modlím se v jménu tvého syna, našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Amen.
Poprosím vás, jestli můžete, abyste povstali a přečtu Galatským 5, verše 16 až 26. Galatským 5, 16 až 26 zní. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Tělo žádá proti duchu a duch proti tělu, neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. Jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. Skutky těla jsou zřejmé, jsou to cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezúzdnost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. To vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičně Boží království. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi. Jsme-li duchem živi, ducha také následujme. Nehledejme marnou slávu, navzájem se neprovokujme a jedni druhým nezáviďme. Můžeme se posadit. Tak v tomto dopise věřícím v Galácii Pavel několikrát zdůrazňuje dříve, že spasení je jedině z víry v Krista. A že také i my nesmíme dopustit, aby skutky byly nějak přičteny k základu spasení. Když mluví o zákonu, Pavel v Galatským 3.11 zdůrazňuje, je jasné, Galatským 3.11, že zákonem není nikdo před Bohem ospravedlňován, neboť, píše dál, spravedlivý bude žít z víry. Od začátku dopisu nám ukazuje, že někteří se snažili překrucovat evangelium tím, že tvrdili, že člověk musí být obřezaný nebo dodržovat některé ustanovení zákona, aby byl zachráněn. Pavel vysvětluje, že to je lež. A že zákon se stal naším vychovatelem ke Kristu, abychom byli ospravedlněni z víry, jak se píše v Galatským 3.24. Blíže hned před dnešním textem Pavel píše o tom, jak si měli dávat pozor na to, aby zároveň nezneužívali svoji svobodu v Kristu. Aby uspokojili hříšné touhy, jako například podléháním pokušení mluvit zlé o dalších bratrů. A jednoznačně říká v 16. verši, duchem choďte. Tak, co to znamená? Slovo choďte označuje průběh celého života. Zahrnuje to každý aspekt života člověka. Jakkoliv sebe menší, jakkoliv drobný nebo zdánlivě bezvýznamný. Chození byla jedna z nejběžnějších věcí každého dne. A označuje to nejen, jak člověk se dostane z jednoho místa na druhé místo, ale Pavel stručně tím popisuje průběh a způsob celého života. Choďte označuje, jak člověk dělá všechno. Jak mluví, přemýšlí, jí, pije, vyřizuje, jaký věc relaxuje a tak dále. Popisuje celý způsob života. Není oblast v životě, která je výjimkou. Jasně stojí v textu verše 16, že věřící křesťané mají chodit v každém způsobu duchem. Jinými slovy, dalo by se dobře říct, že chodit duchem znamená, že vše, co děláme, je podle vůle či přání ducha Božího. To znamená, že neděláme věci po svým, že nejednáme podle moudrosti světa, ale že děláme, cokoliv děláme, podle způsobu Ducha Svatého a podle jeho se chováme. Nezapomeňme, že duch je Duch Svatý.
Není to jedna z mnoha dalších podobných duchů. Je to třetí nadpřirozená a jedinečná osoba svaté trojice jediného pravého božství. Chodit duchem tedy znamená žít svatě, způsobem, který je Bohu přijatelný, milý a čistý. Pavel ale dál popisuje přímo v textu, co to znamená chodit duchem ve verši 16. Znamená to taky nenaplňovat touhy těla. V textu stojí, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Tělo označuje hříšné sklony a pozůstatky dřívějšího života před znovuzrozením. Žít podle Ducha Svatého, který přesněji znamená nenechávat se vést hříšnými přáními. Pokud chodíme duchem, nebudeme dělat to, co hříšné tělo by chtělo. Pavel popisuje ten boj a napětí v tom, který prožívá každý křesťan dál ve verši 17. Tělo žádá proti duchu a duch proti tělu, neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. Je tedy jasné, že žádosti těla jsou v rozporu s žádostmi ducha. Chodit duchem znamená tedy, že se křesťan poddává duchu, nikoli klamným žádostem hříšného těla. Skutečný křesťan se chce líbit Bohu. Není to tak? A sloužit mu. Ale jak víme, stává se, že člověk je vystaven pokušením přemýšlet, jednat nebo mluvit hříšným způsobem, protože se vyskytl nějaký podnět k tomu. A člověk může být nakloněn k tomu, aby se poddal žádostem hříšného těla a udělal si cokoliv po svém. Křesťan někdy chce a zároveň nechce se líbit Bohu v tom okamžiku. A Pavel přesně do takových okamžiků mluví, když říká, že to, co chce duch, je proti tomu, co chce hříšné tělo. A potřebujeme žít ve světle toho, že někdy je tedy potřeba dělat to, co nechceme v určitém okamžiku, abychom chodili duchem a nehřešili. V verši 18 Pavel dál píše, jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. Chodit duchem tedy taky zahrnuje to, že nás Duch Svatý vede. Požadavky zákona se nestahují úplně a přímo na nás, jako v době starého zákona. A několik verší dál, v Galackým 5.24, Pavel ukazuje, že chození duchem je a musí být součástí znovuzrozeného člověka. Jasně prohlašuje verš 24. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žárostmi. Víte, ti, kteří uvěřili v Krista a jemu patří, skoncovali s minulým hříšným a světským životním stylem. Mají novou orientaci v životě, nový směr. Ty běžné hříšné vášně a žárosti těla teď zcela neurčují způsob života. Skutečný křesťan miluje, co Bůh miluje. I když dříve nenáviděl to, co Bůh miluje. A skutečný křesťan nenávidí to, co Bůh nenávidí, i když dříve miloval to, co Bůh nenávidí. A tak potřebujeme postoupit dál k další klíčové naší druhé otázce. Jak ale vypadá tedy chozením podle ducha v každodenním životě? Jak můžeme my vědět, jestli chodíme duchem nebo ne? No, není to tím, že prožíváme nějaké mystické zážitky. Není to tím, že se nám úžasně daří v oblasti financí. Není to tím, že se necháváme řídit pocity, sny nebo nějakými mlhavými dojmy. Pavel jasně odpovídá na to, jak má vypadat život podle ducha a jak to nevypadá taky. Začíná s popisem toho, co nazývá skutky těla. Píše věřícím Galácii a nám také dnes, že jsou zřejmé. Čili je to vidět, je to jasné. Tohle jsou projevy hříšnosti.
Je tedy potřeba vědět podle Božího slova, co je před Bohem správné a dobré a co je před Bohem špatné a zlé. Abychom mohli žít životy, které se mu líbí. Musíme vidět hřích jako hřích. A musíme hřích nazývat hříchem. A rozpoznat, co je skutečně dobře podle Ducha Svatého a co není. A Pavel uvádí víc než 16 náznaků tělesnosti, velmi stručně, způsoby života, který není řízen Duchem Svatým. Ve verších 19, 20 a 21. A jak asi dobře víte, dneska je velmi důležité si uvědomit, že náš dnešní svět nás chce úplně oklamat jinými definicemi toho, co je dobré a co je špatné. Svět nám chce určit, co je přijatelné a co ne. A svět nám chce říkat, co bychom měli tolerovat a co ne. Proto je velmi zapotřebí vědět, jak věci definuje Bůh. Protože Bohem daný významy definice jsou rozhodující. Jen Boží definice správně popisují a určují skutečnost. Nesmíme mluvit nejasně taky o věcech, o které Boží slovo mluví naprosto jasně. Víte, je to jedno, že nevěra v manželství je obecně považováno za běžná věc a za možná přijatelná věc. Je to jasně podle textu skutek těla a Bohu zcela nepřijatelný. První slovo na seznamu je cizoložstvo, porneia, řecký termín, ze které máme to slovo pornografie. Dále vidíme to slovo smilstvo. Jakékoliv sexuální chování mimo manželství je jednoznačně odsouzeno jako další skutek těla, což není podle Ducha Svatého. Nejen to, ale dále nečistota je další hříšný skutek těla. Nemravnost, jakékoliv perverze, všechny zvrácenosti jsou v Božích očích naprosto odporné. Bezuzrnost vidíme, další skutek těla. Tělesnost, smyslnost, neslušnost, prostopášnost a chování bez jakýkoliv zábran jsou další skutky těla. Modloslužba či modlářství, taky další skutky těla. Tyto slova nepoužívají se často, ale popisují to, že člověk se věnuje něčemu, jako kdyby to bylo vším. Jako kdyby tato nějaká posedlost si zasloužila všechno životní zaměření. Dále Pavel popisuje čarování. Kouzla, čáry jsou taky jasně, zřejmě skutky těla, nikoli ze Svatého Ducha. Navíc tomu vidíme celou řadu společenských hříchů. Skutky těla spáchané na jinou osobu. Nepřátelství, sváry, konflikty, spory, hádky, antagonistické jednání, žárlivost, výbuchy vzteku a hněvu, soupeření, rozdělení mezi lidmi, strany a skupiny postavení proti sobě, sekty vidíme a závisti, závidění se, všechny tyto věci jsou jednoznačně označené jako tělesné, pozemské, hříšné skutky těla. Takhle nevypadá život podle Ducha Svatého. A bohužel to není vše. Pavel dál zmiňuje vraždy, opilství, chýření a ve verši 21 a podobné věci. Cokoliv je podobné těmito věcmi, které Pavel zmiňuje, v tomto záznamu skutků těla není součástí života křesťana, který chodí podle Ducha Svatého. Nesmíme v tom mít nejasno. Tyto věci, které zmiňuje Pavel, a věci jim podobné, jsou skutky těla. Jsou hříšné a nepřijatelné v očích svatého Boha. A pokud něco z těchto věcí nebo něco tomu podobné je přítomné v životě křesťana, je jasné tedy, že v daném čase nechodí tento křesťan podle Ducha Svatého. Takhle život podle Ducha nevypadá.
Ale za chviličku nám Pavel ukáže dál pozitivně, jak život podle Ducha Svatého vypadá. Ale hned předtím, než nám uvede nádherný seznam ovocí Ducha Svatého, oznamuje nám vážné a jasné varování. Verš 21. Možná se někdo říká, no fajn, hele, ale písmo říká, že jsme spaseni z milosti na základě víry. Ne našimi skutky. Tak na tom, jestli žijeme hříšně, příliš moc nezáleží. No, všimněte si pečlivě druhé věty ve verši 21. Pavel píše, to vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičně Boží království. Čili musíme brát naše zodpovědnosti vážně. Protože ti, kdo takové hříšné věci dělají jako normální běžný způsob života, nemají podíl na věčné životě. Pokud nebereme Boží slovo osobně velmi vážně, ohledně toho, jak žijeme, máme opodstatněný a velký důvod se obávat, že na konci života se neprobudíme v nebi s Bohem. Ano, jak to řekl Pavel v Galatským 2.16, člověk není ospravedlňován ze skutku zákona, nýbrž skrze víru v Kristu. Rozhodně, jistě, je to tak. Ale stejná víra, která je darem Boží milosti, uschopňuje křesťana, aby chodil duchem a duchem umrtvoval činy těla. Podobně tu realitu popsal Pavel, když psal bratřím v Římě, Římanům 8.13. Tady čteme Římanům 8.13. Jestliže žijete podle těla, je vám souzeno zemřít. Jestliže však duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Neboť všichni ti, kdo jsou vedeni duchem Božím, jsou Boží synové. A Bůh vede jeho děti ke svatosti, jak on sám je svatý. Stejně jak je naprosto svatý Bůh syn a Bůh duch. Znovu ohledně skutku děla, Pavel říká ten verš ještě jednou Galackým 5.21. To vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, ten seznam skutku těla, nezdědí Boží království. Ano, je to tak, že jak to vyjádřil Pavel v Efeským, Efeským 2.8, neboť jste zachráněni milostí skrze víru. Díky Pánu, tak to je. A ta záchrana není z vás, je to Boží dar. Není na základě skutku, aby se nikdo nechlubil. A současně říká Pavel, že ti, kdo jsou zachráněni, nepokračují ve skutcích těla jako nevěřící kolem nás. Abychom v tom rozdílu mezi tím, jak vypadá život podle ducha a jak nevypadá život podle ducha, Pavel popisuje jeho takzvané ovoce Ducha Svatého. Tyto věci jsou plody či následky života, který žije podle Ducha Svatého. Jsou to projevy toho, že člověk byl znovu zrozený a chodí Duchem Svatým. A jinými slovy, nechodí podle hříšných tužeb padlého člověka. Víte, život podle Ducha Svatého plodí 9 úžasných vlastností, které odrážejí svatého Boha. I když to zdaleka není dokonalý seskupení, mohli bychom těchto 9 vlastností shrnout 3 způsoby. První shrnutí života křesťana, který chodí duchem, je, že se zajímá o druhé. Právě takto se projevuje, vidíte v textu láska, mírnost, dobrota a laskavost. Člověk bude laskavě mluvit s dalšími,
bude milovat skutky a nejen slovy a bude to z dobré vůle a ne z nějakého skrytého sobectví. Tohle je bohostřednost, která se projevuje zájmem o dobro druhých. Člověk, který chodí duchem, mluví mírně, upřímně, ne apaticky nebo hrubě. V manželství například to vypadá tak, že i v nejmenších věcích mají manželé vzájemně na mysli dobro druhého. Například manžel, který chodí duchem, nebude mluvit netrpělivě, drsně nebo tvrdě se svojí manželkou. Ten druhý souhrn těch vlastností člověka, který chodí duchem, je, že bude mít prohlubující se jistotu a spokojenost v Bohu samotném. To se projevuje, vidíte v textu, trpělivost. To se projevuje trpělivostí. Je to tak, protože jestli člověk skutečně důvěřuje tomu a je přesvědčen, že Bůh je opravdu naprosto ve všem dobrý a svrchovaný a že je zároveň osobně naprosto 100% v Bohu spokojený, tak bude moct čekat a počkat o něco déle, než by chtěl. Trpělivost je ovocem Ducha Svatého, součástí života člověka, který chodí duchem. A taková tato rostoucí jistota a spokojenost v Bohu se taky projeví pokojem. Další projev toho, že člověk chodí podle Ducha Svatého. Takový člověk bude mít klid. Protože na nejhlubší úrovni je zcela spokojený, bezpečně spokojený v samotném Bohu. Protože všelijaké problémy, těžkosti nebo krize neovlivňují podstatu samotného Boha. A je k tomu další vlastnost, která vychází s chozením podle Ducha Svatého, a to je radost. Pavel psal věřícím ve Filipech a říkal jim Filipským 4:4. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu řeknu, radujte se. Radovat se je zodpovědností a součástí života poslušného křesťana, který chodí podle Ducha Svatého. Je to vážně neuvěřitelné, že se můžeme vždy radovat díky tomu, co Bůh pro nás udělal v Ježíši Kristu. A nic, co bychom mohli prožít v tomto životě, to nemůže zrušit. Život věřícího, který chodí Duchem Svatým, je tedy radostný, vidíme. Ten třetí souhrn těchto ovocí Ducha Svatého, verši 22 a 23, je osobní charakter, bychom mohli říct. Život, který řídí Duch Svatý, bude mít charakter věrnosti a sebeovládání. Vidíme v textu věrnost a sebeovládání. Takový člověk bude důvěryhodný, spolehlivý, protože dodržuje svoje slovo. Poctivě plní svoje povinnosti a zodpovědnosti. Pokud chodíme Duchem Svatým, tak budeme věrní. A budeme ukázněni moc se ovládat. Jinými slovy, budeme mít sebekontrolu. A takové vlastnosti nezakazuje žádný zákon, říká Pavel v verši 23. Žádná instituce nebo vláda jim v takových věcích nebrání. Když je všechny vyjmenujeme, výsledky života, který chodí podle Ducha Svatého, vidíme, je to láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Dobře, a teď stojíme před rozcestím, se dalo říct. Na jedné straně mohli bychom souhlasit a jít dál. Všichni asi budeme obědvat a pak něco odpoledne, nevím, jestli máte co v plánu nebo ne.
možná něco příjemného, odpočinkového, pak další týden. A tyhle věci, co jsme slyšeli, by mohli jen tak postupně vyblednout z naší mysli. Ale na druhé straně bychom mohli udělat dobré potřebné změny, protože písmo, Boží slovo nelze brát jen tak na lehkou váhu. A jak čteme z Jakuba 1.22 bez porušení kontextu, čteme, buďte však těmi, kdo slovo činí, nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. A proto si musíme klást tu třetí otázku. Definovali jsme, co to znamená chodit duchem. Vidíme, Pavel nám ukazuje, viděli jsme, jak vypadá život podle ducha a jak to nevypadá. A otázka teď, která před námi vyvstává, tedy je, jak to máme dělat? Radost, trpělivost, spokoj, to jsou úžasné věci, to všichni chceme, ale jak máme chodit podle Ducha Svatého? Podle verše 16 vidíme, že to není doporučení nebo volitelná možnost pro Boží děti. Pavel jasně říká věřícím tehdy a dodnes, choďte duchem. Je to přikázání. Ukazuje nám naši Bohem danou zodpovědnost a nesmíme tomu být lhostejní. Tak to téma, jak chodit podle Ducha Svatého, je obrovské, úžasné. A mohli bychom říct mnoho pravdivých a dobrých věcí o tom. Ale ukážeme si jen několik biblických pravd, které nás navedou správným směrem. A ta první věc, kterou vidíme hned z kontextu, z verše 24, je, že člověk musí být křesťanem. Člověk musí patřit Kristu, aby dostal Ducha Svatého a potom měl tu možnost chodit podle Ducha Svatého. Jak vidíme ve verši 24, tak křesťan je člověk, který se odvrátil od svého způsobu života před obrácením. A pokud člověk ještě nepoznal, že Bůh je svatý, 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 nevyjádřitelně svatý, a my nejsme jako lidi, a proto jediná možnost, jak můžeme uniknout Božímu svatému trestu za hřích, je pouze spolehnutím jedině a výhradně na život a smrt Ježíše Krista. A pokud člověk osobně a plně ještě tomu nedůvěřuje Kristu, tak nemůže chodit duchem. Protože ještě tenhle člověk se neobrátil a nedostal dar Ducha Svatého. A ohledně těch, kteří se naopak obrátili, kteří Pána znají, Pavel píše ve verši 25, jsme-li duchem živi, ducha také následujeme. Čili máme-li Ducha Svatého a žijeme-li díky němu, následujme ho. Ještě jednou. Máme-li Ducha Svatého a žijeme-li díky němu, tak následujme ho. Pokud nám dal náš duchovní život s Bohem, usmíření, věčný život, měli bychom se nechat vést stejným svatým duchem. A dále ve verši 26 čteme negativní příkaz. Nehledejme marnou slávu, navzájem se neprovokujme a jedním druhým nezáviďme. Vidíme, že jasně, že pýcha není součástí chození podle ducha. Naopak všichni potřebujeme mít pokoru v našich mezilidských vztazích. Tak můžeme chodit duchem tím, že se nesnažíme sebe vyvyšovat. Neprovokujeme se a jedni druhým nezávidíme. Naopak chodíme duchem tím, že jsme rádi, když vidíme blaho druhých, protože to je projev lásky, ovoce Ducha Svatého. Můžeme chodit duchem tím, že laskavě spolupracujeme jako Boží lid, jako jeho církev. A prosím vás, všimněte si prosím dřívějšího kontextu, jestli máte písmo před sebou. Od konce verše 13, Galackým 5, poslechněte si pozorně tyto věty, abyste viděli, jak lépe můžeme chodit Duchem Svatým. Chviličku předtím, než Pavel je vyzývá, aby chodili duchem, píše ve verši 13, Galackým 5.13, vy však skrze lásku
Služte jedni druhým. Neboť celý zákon je naplněn v jednom slovu. Budeš milovat svého bližního jako sebe samého. Jestliže se však navzájem koušete a požíráte, dávejte si pozor, abyste nebyli jeden druhým pohlceni. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Hříšná a zraňující slova jsou opakem života podle Ducha Svatého. Skrze lásku tedy slyšme jedni druhým. Včetně toho, jak mluvíme o druhých, i když nejsou přítomní. A to je chození podle ducha. Ale to není všechno. Potřebujeme si pamatovat, že těmito slovy choďte duchem, Pavel se nesnaží zahalit to, co má na mysli. Když se podíváme na širší kontext písma, vidíme, že Bůh dal jeho slovo jako odhalení. Bůh dal písmo svaté duchem svatým, aby lidi jako my jsme rozuměli a viděli tomu, co od nás Bůh chce, abychom chápali boží myšlenky, jeho přání. Můžeme chodit duchem tedy tím, že žijeme v souladu s boží vůlí, která je zjevená nám v božím slově. Není to příliš složité. Abychom chodili duchem, musíme znát božím duchem vdechnuté slovo. Správně mu rozumět a podřizovat se jemu. Chodit podle duchem není tajemstvím nebo něco pro nadkřesťany. Pavel jasně a srozumitelně vyzývá věřící v prvním století a doteď, aby takto žili. A velmi úzce s tímto souvisí potřeba víry. Nejenže v Židům 11.3 slyšíme, že bez víry není možné zalíbit se Bohu, ale tady hned v kontextu toho dopisu v Galackým 5.6 Pavel píše, neboť v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. Podobně v Galackým 3, verše 2 a 3, tedy v stejném dopise čteme, přijali jste ducha na základě skutku zákona? Pavel se ptá, přijali jste ducha na základě skutku zákona nebo na základě slyšení víry? To jste tak nerozumní? Začali jste duchem a nyní dokončujete tělem? Víte, křesťanský život začíná a pokračuje vírou. A potřebujeme vědět, že součástí pokroku v křesťanském životě ve svatosti, že nezbytnou ingrediencí toho, jak můžeme chodit duchem, je, mohli bychom to nazvat jako aktivní závislost. Jinými slovy, důvěřujeme a díky tomu jednáme podle směrnic Boží zjevené mysli v písmu. Přijali jsme, bratři a sestry, Ducha Svatého na základě víry v evangeliu. A také důvěrou a poslušností postupujeme dál. Není možné kráčet směrem, který nám ukazuje Bůh ve svém slově, jestli mu nedůvěřujeme. Proto je to aktivní závislost. Nejsme pasivní a taky nejsme dostateční. Máme jednat aktivně podle našich božích příkazů a přitom spoléhat jedině a plně na něm. Bez porušení kontextu víme podle toho, co řekl Pavel věřícím v Korintu, v prvním listu Korintským 3, 6 až 7, že je to Bůh, který dává růst. A tak proto musíme hlouběji a plněji a plněji důvěřovat jemu, abychom chodili dál a dál úplně podle Ducha Svatého, ne podle tělesných a světských žádostí. Abychom chodili Duchem Svatým, musíme žít naše životy podle pravdy, kterou nám Bůh svým slovem odhaluje.
Víte, potřebujeme žít naše životy podle biblických principů, podle biblických přesvědčení, podle zjevení skutečnosti, jak je nám odhalená v Božím slově, podle Božích dokonalých hodnot, podle biblických priorit, biblických směrnic, biblického popisu toho, co to znamená chodit duchem. Potřebujeme žít podle dozrávající se rozlišování, které vzkvétá ze správného porozumění Božímu zjevení, což je jeho slovo, písmo. A taky s citlivostí vůči svědomí, které je spojeno s tím, co si učíme ohledně toho, co je správné a Bohu přijatelné. Jak Pavel řekl věřícím v Efezu, nechce, aby byli ve tmě ohledně Boží vůle. Efeským 5, 15 až 17 píše, dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Verš 17. Proto nebuďte nerozumní, ale verš 17 zní jasně, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Bůh nezahaluje to, co chce od svého lidu. Máme naopak rozumět tomu, co od nás chce a co je jeho vůle. A můžeme chodit duchem tím, že žijeme vírou v poslušnosti. Můžeme chodit duchem, pokud se učíme, přijímáme a necháváme se vést Biblií. Protože chodit duchem znamená chodit způsobem, který je před Bohem svatý a správný a přijatelný. Potřebujeme rozjímat nad Božím slovem, aby to pronikalo všude v nás do všech nejniternějších zákoutí našich srdcí, aby to formovalo naše každodenní myšlenky a priority našich plánů. Potřebujeme vědět, že chodíme duchem tím, že žijeme vědomě v neustálé závislosti na Ježíši Kristu a jeho zástupné oběti. Pavel osobně to vyjadřuje v Galackém tady 2.20. Život, který nyní žije v těle, žije ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Chodíme duchem tím, že se nadále obracíme k Bohu Synu. Činíme pokání z hříchu. Vyznáváme hřích, když hřešíme. Protože věříme na základě jeho slova, že pouze v Kristu máme odpuštění a spásu. A že naše záchrana je darem jeho milostí. Protože taky věříme tomu, co se píše v 1. listu Janův 1.9. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil od každé nepravosti. Víte, i když mnoho lidí možná s tím nesouhlasí, tak život není hrou. Život je krátkým, dobrým a nezaslouženým darem, který my všichni potřebujeme správně spravovat. Záleží na tom, jak prožíváme naše dny a prchavé životy. Jen párkrát mrkneme a buď se probudíme v těle mnohem staršího člověka, nebo budeme už na věčnosti. Takový je čas a život. Brzy bude nenávratně za námi. Dříve než později bude každý jeden z nás, včetně našich dětí, na prahu věčnosti. A nebude možnost opakovat si ten život nebo dny. Nebude cesty zpět. Taková je skutečnost. A vidíme z textu. Náš Bohem daný úkol, naše zodpovědnost je jasná. Choďme Duchem svatým, dokud máme ještě dech. Žijme podle přání našeho Boha a Spasitele. Vím, že mě osobně moc dobře neznáte a nechci osobně být nevhodně invazivní, ale
Chci, abyste dobře věděli, že Boží slovo je dobré a bezostyšně velmi invazivní. Tímto textem nám Bůh říká, že chce, abychom žili podle jeho přání, podle Ducha Svatého, který z jeho obrovské lásky přebývá v každém z nás, který ho známe jako Spasitele a Pána. Víte, Bůh dává svým dětem vše a vyžaduje vše. Pro jeho slávu a naši radost v něm. Tak dovolte mi vás povzbudit, abyste pravidelněji a pravidelněji nasytili a obnovili vaši mysl Božím dokonalým zjevením v Písmu svatém, abyste chodili více a více podle Ducha svatého. Dokud máme další den před sebou ještě, nechme se vést svatým duchem podle jeho zjevení. Jak víte, tak co to v práci je to důležité, co chce od vás nadřízený, samozřejmě. Protože víceméně pracujete pro vašeho šéfa. A taky to doma, co od vás chtějí rodiče, nebo děti, nebo manželka, nebo manžel, je taky velmi důležitý, protože s ním vám na nich záleží a budete pravděpodobně s ním budete mít vztah po celý život. Ale to, co od nás chce Stvořitel, který je dokonale moudrý, mocný a nejvyšší, díky kterému vůbec existujeme, máme rodinu a práci, a který dal svého jediného drahocenného syna jako oběť za naše hříchy, a koho budeme, bratři a sestry, radostně uctívat po celou věčnost, to, co on chce, je mnohem, mnohem, mnohem důležitější než cokoliv jiného, co bychom mohli chtít my. A lepší. Rozhodněme se jeho milostí plněji následovat jeho svatého ducha. A dělejme to správně tím, že budeme ve všem důvěřovat a podřizovat se Božímu dokonalému slovu. Když se necháváme řídit něčím naopak, co není dobré, svaté nebo bohulibé, žijeme špatně, jednoduše řečeno. Jednáme špatně a nechodíme Duchem svatým. Když třeba například propadáme strachu nebo úzkosti, v ten okamžik nechodíme Duchem svatým, protože v tom okamžiku nedůvěřujeme Bohu, který ve svém slově jasně ukazuje, že on je navždy dobrý, mocný, důvěryhodný a svrchovaný. A v ten okamžik nechodíme Duchem, protože se necháváme nejvíce ovlivnit, protože se nenecháváme nejvíce ovlivnit pravdivým poznáním Boha. Ještě jednou, když propadáme úzkosti nebo strachu, v tom okamžiku nechodíme Duchem, protože nenecháváme se nejvíce ovlivnit pravdivým poznáním Boha, Duchem svatým, ale necháváme se ovlivnit nějakou obavou, nějakou teoretickou možností něčeho nechtěného. Jak jsme četli, jedno ovoce Ducha svatého je pokoj, a pokud chodíme Duchem svatým, můžeme a budeme mít pokoj. Naším životním motem by mělo být, co si přeje můj Bůh Otec. Co si přeje Vykupitel a Pán Bůh Syn Ježíš. A co si přeje ve mně přebývající pomocník Duch Svatý. Jak se mohu nejvíce zalíbit Bohu. Ne na prvním místě, co si přeju já, nebo manželka, děti, nebo zaměstnavatel. Ale co si přeje Bůh? Bůh, který se stoupil v Kristu a svým duchem přebývá v nás. A pokud jeho slovo, slovo našeho Boha přebývá v nás, budeme lépe připraveni rozpoznat, co je podle něho moudré, co je v jeho očích nejmilejší. Jak asi dobře víte, život podle těla v našem světě je běžný, normální, ale je to tragický, promarněný a Bohu odporný. Tak nebuďme
vůbec jako ti, kteří nikdy nepřijali pravdu Evangelia, kteří ještě jsou v temnotě a osobně ještě neokusili a neviděli, jak je Hospodin náš Bůh tak dobrý. A neměli bychom se mu chtít zalíbit, pokud nám dal naději a život, vztah a naději, že na věčnosti budeme mít nevyjádřitelně obrovskou radost z něho, pokud za vás dal svého syna. Neměli byste chtít mu dát naprosto vše, co můžete. To je, jinými slovy, také chozením ducha, duchem svatým. Oddanost, odevzdanost a svatost ve všedních dnech. Pokud jsme duchem živi, ducha svatého také následujeme. Můžeme chodit duchem, pokud si uvědomíme a skutečně věříme tomu, že on ví vše mnohem lépe než my. A že jednat podle vlastní nebo světské moudrosti je prostě hloupé. Neměli bychom celou bytostí chtít chodit Duchem Svatým, abychom nezarmucovali toho, který nám dal náš samotný duchovní tep. On způsobil, že naše duchovní srdce začala být. Jeho milostí, jeho mocí. On nám dal tu nejcennější naději věčného života a radost a nadšení z toho, že budeme navěky s ním. Nevěřícím kolem nás, kteří teď samozřejmě nejsou někde v církvi, můžeme být svědectvím, když chodíme Duchem Svatým a budou moc vědět, že máme z nějakého zvláštního důvodu pokoj, radost, trpělivost, i když svět je ve zmatku a války způsobují u všech obrovský neklid. A slušme taky našim bratrům a sestrám a rodinám taky tím, že chodíme podle Ducha Svatého. Protože tím můžeme jeho milostí být největším možným požehnáním, povzbuzením a nějakým způsobem i útěchou našim nejbližším. Ale především, nadevším, choďme Duchem Svatým, protože jediný pravý Bůh vyžaduje z jeho dobroty a moudrosti, že jeho z hříchu vysvobozený a očištěný lid žije způsobem, který nachází u něho zalíbení. Protože on dal svého syna, aby vykoupil naše duše. A on sám sebou má nejvyšší, věčnou a nepopsatelně enormní hodnotu. A on si zasluhuje naprosto neomezenou oddanost, svatost, odevzdanost, poslušnost, důvěru, lásku a uctívání od všeho stvoření od věčnosti na věčnost. Pokud budeme žít tímto způsobem, podle jeho zjevené vůle, na našich smrtelných postelích budeme hluboce a plně vděční, že jsme nežili jako ti, kteří v píše a zatvrzelosti vůči Bohu stále bloudí v duchovní temnotě. Ale že Bůh z jeho milostí pro naši radost toto od nás vyžadoval a taky umožnil. Stejně jak tomu je s celým životem, náš čas je teď už pryč. Choďme v pravdě Duchem Svatým. Choďte v pravdě Duchem Svatým. Nikdy toho nebudete litovat. Pamatujte na slova Boží. Duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Jsme-li duchem živi, ducha také následujme.
Nebeský Otče, vyznáváme, že potřebujeme tvoji sílu a moc vytrvat v boji křesťanského života. Pomoc nám tě poznávat, chodit podle tvého svatého ducha pro tvoji slávu a naši radost v Kristu. Děkuji ti za tvého syna, tvoji lásku, tvoji moc vůči nám. Děkuji ti, Pane, že ty jsi Bůh a že nejsi němý. Pomoc nám, Pane, žít podle tvých dobrých přání. Modlím se ve jménu tvého syna, našeho spasitele a pána a Boha Ježíše Krista. Amen.